Tak chci kandidovat především proto, že jsem započal nějakou práci, která reálně za 4 roky nebyla stihnutelná. Chci kandidovat proto, aby se nevrátili lidé, kteří v mém rodném městě vládli předtím, jejichž vláda byla jednoznačně spojena s korupcí a s velkou netransparentností kolínské radnice. Myslím si, že za 4 roky se mnohé podařilo změnit. Odlužili jsme město, otevřeli jsme město, ale je ještě mnoho práce před námi. A konec konců jsem sportovec, ješitný chlap a je potřeba nechat si svůj mandát potvrdit volbami.